Položili jste si někdy otázku, co je esencí vašeho marketingu, co je esencí vaší komunikace, esencí vaší značky, esencí vašeho prodeje, vašeho podnikání, vaší firmy. Problém totiž je, že pokud neznáme esenci, to znamená neznáme nějakou podstatu, vůni, chcete-li, vlastně něco, co obklopuje nebo čím je i to naše konání, náš marketing, naše obchodní komunikace, tak jsou nám vlastně všechny ty techniky, nástroje, internety, online kanály, prodejní kanály a všechno to, co se i na internetu učíme, tak trošku k ničemu. Proč? Protože pokud si nejsme vědomi esence, nemáme pojmenovanou esenci toho, co děláme, toho, kdo jsme, co jsou naše hodnoty, no tak pak vlastně do světa šíříme tak trošku velké nic. Protože co jsou přece všechny ty marketingové nástroje a postupy? To jsou jenom způsoby, jak pákovat, jak akcelerovat něco, co je v nás, nebo v nějakém produktu, nebo v nějaké firmě, podnikání. A pokud to, co je v nás, ta esence, není pojmenovaná, není zvědomělá, no tak i ta naše komunikace bude velmi plochá, velmi průměrná a vlastně nezajímavá pro naše posluchače, pro naši komunitu, pro naši zákazníky. A tak nejde se někdy práci, nebo možná spíš čas, není to ani o práci, jako spíš o uvolnění, o nějaké relaxaci a o položení si otázky, co je vlastně moje esence, co jsou moje hodnoty, na jakých hodnotách jsem postavil svůj život, svůj biznis, své podnikání. A já jsem se nedávno položil tuhle otázku a přišly mi tři slova. Tím prvním slovem je slovo odvaha, druhým slovem je slovo síla a třetí je jasnost, nebo taky jednoduchost. A uvědomil jsem si, že mnoho toho, co jsem v posledních letech dělal, bylo postaveno kolem těchto tří slov. Nebál jsem se jít do věcí, které vypadaly trošku šíleně, nebo o kterými i lidi říkali, že je nemám dělat, nebo taky do věcí, o které se tady nikdo nikdy nepokusil. Za druhé, to, co mi bylo dáno nějakým darem, talentem, je, že vidím sílu v lidech, jejich schopnosti, to, co můžou vzít oni, ten jejich talent a přinést světu a baví mě akcelerovat tyhle talenty a sílu v lidech. A za třetí, baví mě koukat se na věci a najít způsob, jak je zjednodušit, jak je vlastně udělat tak, aby nebyly komplikované. Ale tahle třetí část se mně osobně v životě někdy vůbec nedaří. Takže byť je to moje hodnota, tak se o ní vlastně opakovaně a opakovaně pokouším. Jako bych se i skrz tuhle hodnotu ty věci učil. Takže co jsou ty vaše hodnoty? Co je ta vaše esence? Co je to ten vnitřek toho všeho, co děláte a co komunikujete do světa?